Doufám, že jste teď spokojený. Dobro vítězí a zlo je poražený. Co je mi teda překlad? Zbrojního šťastný konce. To je problém s americkýma filmama. Jsou naprosto nekomplexní. Znáte to, nechci myslet, chci se jenom nezávazně bavit. Tak to by bylo. Chcete něco milého na cestu domů? Prohlídněte si, jak jsou ty kozy velký. Unikostná místa na kluci ví jsou lepší. Lepší než tvý a větší. Větší než tvý, budu tě učit, ale musíš platit trochu. Kluci šílej, jo. A zraďte jim, unikostná místa na kluci ví jsou lepší. Lepší než tvý, budu tě učit, ale musíš platit. Jste spokojený? Tlouštík vás pobavil?